Takže my v prvé řadě děkujeme za to pozvání a chtěli bychom zároveň vyřídit pozdravy z našeho domovského sboru v Havířově. Oni vědí, že tady budeme, a takže se za nás modlí, stejně jako naše děti. A musím se přiznat, že když jsme dříve dostali pozvání z podobného místa, jako tady je, to znamená vlastně z křesťanského místa, nebo kde naprostá většina lidí jsou věřící, tak jsme si říkali, no ale proč ty lidi vlastně chtějí slyšet něco o Joze? A pak nám došlo, že vlastně důvodem, nebo jedním z důvodů je to, že prakticky od samého začátku, kdy joga se dostala do naší republiky, a určitě to nebylo jenom v naší republice, ale hlavně teda v době totality, tak joga byla prezentována jako nějaké ozdravné cvičení nebo jako nějaká východní gymnastika, nebo já nevím, jak jinak to nazvat, poněvadž v té době totality nebylo možno hovořit o tom, o nějakém duchovním pozadí, že to neexistovalo. No a bohužel ta představa nebo to přesvědčení o tom, že yoga je jenom cvičení tělesné, přetrvává a přetrvává i mezi křesťany. A je pravdou, že celá řada křesťanů přijímá východní filozofie, přijímá jógu, přijímá hinduismus, který je nakonec v pozadí za tím vším. A takže teď už se nedivíme, když přijde pozvání z místa, kde bychom si řekli, no tak tam přeci nemohou mít s jógou žádné problémy, žádné zkušenosti nebo tak. Ale já bych se teda dostal k tomu tématu trošku více. Ten náš program máme připravený asi takovým způsobem, že nejdřív bych se chtěl zabývat tím, jaké jsou prameny jógy nebo kořeny jógy, z čeho vychází. Je to hinduismus. Dále by manželka pohovořila něco o praktikách jógy. No a potom bychom chtěli provést takovou konfrontaci mezi jogou, nebo spíš mezi hinduismem a křesťanstvím, aby bylo vidět, jak se to náboženství, to jedno i to druhé, dívá vlastně na některé základní, taková základní principy, na postavy, že osoby. A také bychom chtěli shrnout to naše povídání takovým varováním, nebo nebezpečím, které z jógy vyplývají. No a na závěr by byla diskuse, pokud bude zájem a pokud budeme schopni se vyjádřit k otázkám, které budou položeny. A také máme pro vás, pro každého, připravené takové traktáty, které jsme před delší dobou sepsali, kde část z toho, o čem budeme mluvit, tak je tam taky obsažena, že? Ale můžete si to v klidu doma pročíst, i když se omlouváme, jsou tam hrozně malinká písmenka, ale tak buď si vezmeme brýle, nebo lupu, že? Tak, my jsme se s jogou setkali už v minulém století, nebo tisíciletí dokonce, v roce 1969 v Havířově. Tenkrát jsme byli mezi takovými prvními zájemci právě o toto cvičení. Jsme v tom nic jiného než cvičení neviděli. Také jsme zatoužili se dostat do kolébky jógy, do Indie, což se nám v krátké době podařilo a měli jsme možnost navštívit některé ašramy. To znamená, to jsou vlastně taková centra nebo školy, kde se yoga cvičí, anebo také necvičí, protože yoga je i duchovní yoga. A jak se později dozvíte, tak de facto ty asany jednotlivé nebyly navrženy proto, aby
se naše tělo stalo ohebnější, abychom se lépe cítili, ale aby naše tělo bylo schopno v klidu vydržet dost dlouhou dobu nepohnutě, abychom se mohli věnovat duchovním záležitostem. Ale to nechci předbíhat. Zmínil jsem se, že vlastně yoga je, nebo v pozadí je hinduismus. Hinduismus je náboženství, které je pochopitelně nejvíce rozšířeno v Indii, i když byly a jsou stále takové snahy vedeny, aby se šířil hinduismus do celého světa. A mluví se o tom, nebo zpočátku, když se to začalo dít, takže vlastně všichni cvičitelé jogy, že jsou takovými hinduistickými misionáři ve světě. Že sice se cvičí, ale velice rychle a v krátké době se přejde k těm duchovním aspektům. A teď už vlastně tomu nic nebrání, že v době totality to bylo horší. To jsme se museli třeba scházet k různým takovým setkáním po tajmu. Ale teď už tomu nic nebrání. A ten hinduismus je náboženství, které je, jak jsem říkal, velice rozšířené. A je to náboženství, které nevyznává jenom jednoho boha. Staří Indové tvrdí, že je snad asi 330 milionů různých bohů, bůžků a ve formě lidské, ve formě rostlin, ve formě zvířecí, ale dokonce nerostu. Ale prakticky takový hlavní, jako hlavní bozy nebo bohové jsou Bůh stvořitel, který je vlastně Brahma. Další Bůh je Vishnu, který je jako Bůh udržovatel, a Bůh Shiva, který je jako Bůh ničitel. Nejvíce uctíván je právě ten Bůh Vishnu a tvrdí se o něm, že už mnohokrát přišel na tuto zemi jako takzvaný avatar. Dokonce Ježíš Kristus podle hinduismu byl jedním z těch avatarů, který byl poslán na zemi. Je to vlastně vtělení Boží, že ten avatar. Dále Krišna, nebo i Mahatma Gandhi, že měl být jedním z těch avatarů. A kromě toho pochopitelně jsou různé odnože hinduismu. Podle toho, v které části Indie a který guru nebo který ten učitel ho jaksi seznamuje ty lidi s ním. Ale co je takové základní pro ty všechny odnože hinduismu, je, že člověk nebo podstata člověka je Bůh a že na to se hlavně yoga zaměřuje, i když i jiné techniky by to měly umožňovat, abychom to božství, které je v nás skryté podle hinduismu, abychom ho odhalili a abychom ho takzvaně realizovali. To znamená, využili těch možností, těch sil, které se jmenují siddhis, abychom vlastně se zboštili, že? Čili to jsou další takové základní jakoby kameny, v co oni věří, je reinkarnace. To je vlastně znovu vtělování, převtělování se. Člověk se může podle toho, jak žije, převtělit, nebo jinak ještě řeknu takovou věc, že vlastně hinduismus je nebo stojí na kastách. I když v poslední době ta zalitost kast už není tak výrazná, ale kasty jsou od těch nejnižších, těch nedotknutelných, až po ty brahmíny. A jde o to, aby člověk, který žije a který podle hinduismu prochází celým takovým koloběhem převtělování, aby dospěl k té nejvyšší kastě, k tomu brahmínovi, a aby potom mohl takzvaně splynout s tím nejvyšším božstvím, což je ten Brahma, ta vesmírná energie,
a tím dojde k jeho vlastně rozplynutí. A toto všechno, nebo tu možnost toho samadhi, což je vlastně potom to jako rozplynutí, nebo ta možnost splynout s tím nejvyšším božstvím, tak k tomu má vést právě yoga, cvičení jogy, ty různé asany. No a další ještě takový základní kámen je karma. Dalo by se říct jakoby osud, že? Člověk má nějakou karmu, nějaký osud a podle toho, jestli žije ten život dobře, tak se může v tom příštím vtělení dostat do vyšší kasty, anebo naopak, když je špatně, tak se může dostat až, nebo znovu se může narodit jako zvířátko, nebo dokonce jako rostlina. Že? Abych té teorie moc neuváděl. My jako křesťané, nebo vy jako křesťané, máme jedno takové směrodatné písmo, což je Bible, že? Muslimové, ti mají zase Korán. O hinduismu se nedá říct, že by měli jedno jediné písmo, ze kterého by vycházeli, ale taková svatá písma jsou Védy, a které jsou tam různé naučení, poučení, zákazy a tak. Ale takovým nejuctívanějším nebo nejmilovanější knihou je Bhagavad Gita, což je vlastně zpěv vznešeného a je to o Arjunovi, který má být nějaké osmé vtělení právě toho boha Višnua. No, to by manželka mi říkala, už by to mohlo stačit. Já si možná potom během ještě na něco vzpomenu, anebo se připojím k tomu, co bude říkat manželka. Ještě bych ještě rád řekl takovou věc, že to, co my tady vám budeme říkat, tak to jsme skutečně prožili, to jsme nikde nenaštudovali a nechceme vás nějak nutit do něčeho, ale chceme naopak vás varovat, aby jste podobně jako my v té době nepodlehli těm pokušením a těm svodům, které z toho všeho vyplývají. My se o nich dále ještě zmíníme. Já bych teda teď dal slovo manželce, která by se věnovala té praktické části. Nebojte se, cvičit nebudeme. Ale trochu by nás uvedla do toho, co yoga vlastně je. Tak já velmi děkuji, že tu vůbec mezi vámi můžeme být, je nám tady s vámi krásně. Jenom bych chtěla říct, že jsme tady byli před asi 7 lety se dívat, jak to tady všechno začínalo, jeli jsme tu na kole s manželem. A říkali jsme si, snad to jednou uvidíme. A bylo to takové moje tajné přání, to tu vidět, jak to je dokončené. A nevěděli jsme, kdy to tu byla ta slavnost, nic jsme o tom nevěděli. A najednou přišlo pozvání a tak jsme vděční vám i Pánu Bohu za to, že tady s vámi můžeme být. Tak moje jméno je Irena Jirová, já pocházím teda z Prahy a 15 let jsem byla cvičitelkou jogy, více jak 15 let a byla jsem taky metodikem při té Slávia Havířov v Joze. Byli jsme už, jak řekl manžel, v Indii, bylo to v roce 72. Byli jsme v mnohých ašramech a to, co budeme tady říkat, tak to jsou naše prožití. Tak a já mám za úkol říci něco praktického o té Joze. Prosím vás, já budu mluvit tak, jak to asi nikde neuslyšíte. Jaká je skutečnost za tou jogou? Takže nejprve vám řeknu definici jogy, jaký najdete v běžných encyklopediích. Tak yoga je napsáno, že to je učení o metodách k ovládání tělesných a psychických funkcí člověka, ale s cílem dosáhnout vyšších duchovních stavů.
Kořeny jógy se manžel zmínil, že jsou v Indii neboli v hinduismu. Řekl už, že hinduismus je nejtolerantnější náboženství, jaké vůbec na světě existuje, protože uctívá snad 10 000 božstev, uctívá jak guruji, učitele jógy, světce, svaté muže, mudrce, uctívá ale také stromy, nerostné kameny, uctívá prostě všechno stvořené, ale neuctívá stvořitele. My vám potom při té konfrontaci řekneme ten jasný rozdíl toho křesťanství a hinduismu, aneboli té jogové filozofie, za kterou ten hinduismus vlastně stojí. Takže teďko yoga slibuje něco člověku. Jednak slibuje, že budete mít takový vyrovnaný harmonický život, slibuje vám pokoj, dobré tělesné zdraví, krásnou postavu, budete štíhlí a budete něco znamenat v téhle společnosti, budete úspěšní a budete mít určité schopnosti také a moc, a to vám za chvilku povím. Takže záměrem jógy je vlastně spojení toho já vlastního s tím božstvem, s tím Brahman, s tou vesmírnou kosmickou energií vlastně. To o tom hovoří celá ta filozofie. A my k tomu máme dospět přes takové rozšířené vědomí do toho takové extatického ponoření se a splynutí s tím Brahman, s tou vesmírnou energií, jak už tady manžel taky o tom hovořil. Tak existuje mnoho druhů jógy, ale možná, že jste slyšeli Bhakti yoga, Nada yoga, Kundalini yoga, prostě Shakti, Kundalini Shakti, Raja yoga, podle toho karma yoga. Co se v té józe vlastně, o co tam jde, tak třeba bhakti je uctívání těch mudrců, svatých mužů, karma je cesta práce a tak dále. A to je proto, aby každý člověk, každý na tomto světě, na této planete, si mohl vybrat ten druh jógy, který mu vyhovuje. Protože každý jsme jedinečná osobnost, takže pro každého tady je něco připraveno. A já se zmíním o některých jenom technikách, které vám řeknu o nich, co vlastně představují. Budou patřit do takové té královské jógy, Raja jógy. Tak první vlastně takovou technikou je Hatha yoga, neboli pozice, nebo tělesná cvičení. Jsou nejvíce známá, pochopitelně, protože jsou to pozice, jak pozdrav slunci, pozdrav měsíci, kobylka, kobra, luk, představují určitá zvířata, jako je páv, ale také jejich vlastnosti, těch zvířat, že jo, vyjadřují v té pozici, nebo zajíc, ryba, kobra. Takže prosím, tyto pozice nebyly navrženy s tím úmyslem, aby byly jenom ozdravnou gymnastikou, anebo abychom působili na nějaké určité vnitřní orgány a tak nás prostě uzdravovali, ale byly navrženy tyto pozice proto, abychom se naučili vlastně takovému sezení, hlavně v klidu, aby nás to úplně stišilo, uklidnilo a mohli se věnovat pozdější meditaci, relaxaci, kontemplaci, toho splynutí s tím božstvím, protože yoga vlastně znamená spojení, splynutí, jenomže koho s čím, že? To já, jako moje ego, s tím Atman,
já, Atman, s tím Brahman, s tou energií, to je vlastně význam toho yoga, nebo také jeho se to překládá jako jeho. Ale zase s někým v tom jehu být, že? Vlastně s tou energií, abychom dosáhli toho stavu blaženosti. Vlastně jogín usiluje skrze ta tělesná cvičení, dechová relaxace, meditace, o to splynutí s tím vyšším bytím a o to vyšší vědomí. A jak se zmínil manžel, aby člověk se vlastně v té nejnižší kastě se mohl dostat tím znovu převtělováním do těch vyšších kast. Tak teď chci říci, že ta hatha yoga, ta tělesná cvičení nebyla navržena za tím účelem, aby ozdravovala naše tělo, ale naučila se sklidnit naše tělo, úplně uvolnit vlastně i tu naši mysl, abychom se mohli dostat dál do těch vyšších stavů vědomí. Další známou technikou je pranayama, to je vlastně dechové cvičení. Ale pozor, není dechové cvičení to, že se naučíme správně dýchat. To by bylo velmi dobré, kdybychom uměli správně dýchat, nic proti tomu nemáme, ale zase to nebylo navrženo. To jogické dýchání, ta pranayama, vlastně prána, jáma, my máme se učit řízenému dýchání, omezení dechu a zastavení dechu. Protože jogíni věří, že náš život je tady vymezen naším dýcháním. Kolik dechů tady budeme mít, tak dlouhý budeme mít život. Je to tak, aspoň věří jogíni. Já k tomu tak můžu dodat, že si to osobně vůbec nemyslím, protože pečuji o maminku, které je 91 let bylo a vůbec dýchat neumí a stále zadržuje dech, prostě se to nenaučila, ale ona má dlouhý život, protože Pán Bůh jí ho prostě dal, to je milost Boží. Takže dýchání zase má člověka naučit úplně znehybnit, ale pozor, ovládat se, naučit úplně ovládat naše funkce, tělesné, ale i ty psychické. A teď to dýchání ještě k tomu patří aktivování čaker. Je to takzvaná kundalini šakti, síla, kterou my vybuzujeme tím dýcháním. V naší páteři jsou určitá centra, říká se jim duchovní centra, která máme vybudit v celé páteři, od konce páteře, od kostrče až směrem na temeno hlavy, což je Sahasrára, máme vybudit určitou energii. V té páteři se říká, nebo jsou ty obrazy, kde je nakreslený jako stočený had. A my to máme, tu sílu vybudit, tu sílu šakty, až ji dostat na ten vrcholek hlavy, kdy má dojít k tomu splynutí s tou vyšší energií nebo do toho stavu blaženosti v podstatě. Je to hadí síla, kterou máme násilím vlastně vybudit. Toto je velice nebezpečné provádět. Adepti jogy to dělají jenom pod vedením učitele gurua, ale i tak je to velmi nebezpečné. Tak další důležitou technikou v józe je relaxace. Zase není to jenom takové cvičení, kde prostě člověk se uvolní, jakože na procházce, cítí se příjemně, odpoutá se od starostí, zátěží, od různých fobií a trápení, ale jde tam o něco jiného. Člověk
tím, že uvolní svoje tělo, ale i svoji mysl, se otevírá nějakým silám, o kterých neví. A používají se tam sugestce, a to už jak autosugestce, že sami si navozujete určité pocity, nebo se díváte na obraz nějakého guru a ztotožňujete se s ním, anebo můžou to být heterosugestce, že druhá osoba vás do toho uvádí, co si máte cítit, co máte si myslet. A je to dosti nebezpečné, protože se to provádí vlastně v hypnóze. Hypnost je z řeckého vlastně spánek. Je to takový stav, který je velice obdobný našemu spánku. Člověk je naprosto takový uvolněný, ale i ta naše mysl je vlastně v klidu a je to stav podobný, jako když lidé užívají drogy. Je to nebezpečné, protože ta dotočná osoba nebo ten učitel, ať už je to indický učitel nebo některý náš už učitel jogy, vám dává určité sugestce anebo zpívá nějaké mantry anebo čte něco z té Bhagavad Gita, to je ta posvátná kniha hinduistů. Takže člověk si myslí, že prostě jenom relaxuje, že si uvolňuje svaly, ale to začíná tím uvolněním těla, ale potom tam jde o psychické stavy. Ano, ta hypnoza se používá v kurzech sebezdokonalování a pozitivního myšlení a vždycky patřila k okultismu. Okultní, to zase je skrytý nebo tajný. A dostali jsme se k meditacím. Meditace vlastně to je stav takového hlubokého ponoření se, že nepociťujeme naše tělo, vymazání myšlení a zase se provádí za účelem splynutí s takzvaným vyšším bytím. A zase provádí se různými způsoby, ať už je to v tom hypnotickém tranzu, anebo to může být soustředění na svíčku, na nějaké předměty, na úplně abstraktní věci, na obrazy třeba gurua, nebo na čakry v té páteři, soustředění se do páteře, nebo na nějaké myšlenky. Ale neodbornými zásahy hloubkové psychoterapie může dojít i k poškození psychiky člověka. Takže krátce o transcendentální meditaci. Tam dochází k zasvěcení guruem, učitelem a k předání osobní mantry. Konečným cílem je potom dosažení trvalého stavu změny vědomí neboli takzvaného osvícení. To je to osvobození, jak řekl manžel z cyklu zrození a umírání neboli z té neustálé reinkarnace a rozplynutí se vlastně v tom neosobním absolutnu, neboli vlastně úplně ztráta naší osobnosti v absolutnu. Bývalý jogín Rabbi Maharaj upozorňuje na nebezpečí vzývání duchu nebo působení jako médium, protože aby člověk přijal tuto moc, musí se zcela odevzdat vlivu dotyčného ducha. To znamená, že ten meditativní stav se podobá stavu vyhledávanému médii za účelem navázání spojení s duchy. Takže ty tělecné cviky i meditace, oni jsou nerozlučně spjaty i s duchovním světem. Ta meditace se často podobá tranzu a vstupujeme potom na těžko ověřitelné území, kdy je zasažen samotný duch člověka.
Teďko se dostáváme k siddhis, to jsou nadpřirozené síly a už ty tradiční učebnice jógy je zaslibují jako průvodní jevy těch adeptů jógy na té cestě jogické, průvodní jevy pokroku. No a je to buď levitace, telekinéze nebo telepatické napojení, jasnovidectví. My jsme s manželem například v Indii byli svědky té levitace, to je, že ten dotyčný guru, to nebyl člověk, že by to nějak švindloval, byl to kouzelník, určitě byl pod mocí duchů, že, nečistých, a dokázal se nad stolem zvednout v tom lotosu, v té padmásáně, prostě mocí toho ducha. Takže celkem nic nového, to působení té síly, která je za jogou, dává i tyto nadpřirozené schopnosti. Další takovým cvičením je mantra yoga, ale řeknu vám, že už tady v naší republice je spoustu žáků, například Svámiho Maheshwaranandy, který býval i naším učitelem, a jsou zasvěceni, dostali tu osobní mantru. Mantra, to jsou vlastně určité slabiky, taková krátká slova ze sanskrtu, to už je mrtvý jazyk dneska, ale tím neustálým opakováním navozujeme určité vibrace. A jogíni tvrdí, že právě ty vibrace, že neustále tu svoji osobní mantru, jak jste dostali od toho učitele, opakujete, takže to mění vaši osobnost, mění to vaši mysl, váš charakter. Ale řeknu vám, že je to velmi těžké se pak té mantry zbavit, protože jsem to měla několik let a byla jsem úplně v zajetí toho. Nebylo možné, velmi těžké to bylo. Já vám pak řeknu, třeba když budete mít zájem, jak jsem se z toho všeho dostala, ale řeknu vám, že to je chytře vymyšleno, aby se člověk tím opakováním stálým napojil více na toho učitele, té jogy, a získal takový ten osobní kontakt s ním bližším. Tak jste tady slyšeli dvě jména. Jednak to byl, nebo vlastně více jmén, ale jedno bylo ten s vámi, co se znášel z té Indii, on se jmenoval Dev Murti. To tak volně přeloženo je jako duch smrti. A druhé jméno tu padlo, to byl ten Rabbi Maharaj nebo Maharaj. To byl, nebo je stále ještě člověk, myslím, že žije teďka ve Švýcarsku, to je bývalý. Jeho otec byl taky guruem a on ho měl následovat, tento jeho syn. A už taky získal různé ty schopnosti, ale potom, už nevím přesně, ale nějakým způsobem se z něho stal křesťan. A pokud jste náhodou neviděli videokazetu Bohové nového věku nebo Bohové New Age, tak tento Rabbi Maharaj celou tu kazetu jakoby je tam takovým narátorem, vypravěčem, takže i z té videokazety je právě to, co tu manželka citovala, že, nebo vlastně ona to zatím necitovala, že člověk si myslí, že ovládá duchy, ale je pravdou je to, že ten člověk je ovládne těmi duchy. Aniž si to uvědomuje, aniž by chtěl. Tak, ještě poslední vlastně praktika jogy, tantra yoga. Je to jeden z nejvíce vzkvétajících druhů jogy na západě a ti nejpokročilejší učedníci se oddávají dokonce, jo,
nejzvrhlejšímu chování až po sexuální perverzi a kouzelnictví. Jde tady o vybuzení kundalini šakty síly, kdy může dojít k bílé nebo i k černé magii. A mnozí i vyznávají satana. Takže řeknete, tantra yoga, no to tady vůbec, že nepatří, co to tu vykládáme. Ale já vám něco povím. U nás v Havířově se dokonce cvičí veřejně tantra yoga. Jak tady si budete moct přečíst, je to dýchání do čaker, tanec čaker a další meditační praxe. Takže dneska už je to tady také. Před několika lety to byl nesmysl, jsme si říkali, tak to přece tady není, ale už to máme tady i u nás v Havířově. Dokonce jsme, tady připomíná manžel, byli mezi studenty na Strahově a tak jsme si jenom zmínili, takže existuje i jistá tantra yoga a tam jedna dívka, mladá studentka se hned přihlásila, že její matka je cvičitelkou té tantra yogi, tak jsme byli úplně udiveni. A byla to křesťanka, jako ta dívka, která se modlí za svoji matku. Takže to není nic jako dneska neobvyklého se s těmi lidmi setkat, páč oni nechápou vůbec, o co jde, touží po nějaké duchovní cestě. Takže ta tantra yoga, tam jsme skončili, že jde o vybuzení té kundalini šakty síly, jak jsem říkala, to je hadí síly, kdy může dojít k té bílé nebo i černé magii. A takže jenom krátce k té magii, co říká pan doktor Rudský ve své knize Alternativní medicína. Možná, že znáte pana doktora Štěpána Rudského, že páče tady z této oblasti. Takže bílá magie bývá představována jako ušlechtilá odrůda, jejímž cílem je uzdravování ve prospěch člověka. Ale černá magie je v běžném chápání spojována s rituálními, zvířecími a lidskými obětmi, se satanismem a tak dále. Obě však slouží tajným záměrům božího nepřítele. Boží slovo zakazuje magii, čarování i zaklínání v jakékoliv podobě. Takže teď jenom krátce zabrousíme do toho duchovního světa, protože je to důležité, k pochopení, že vedle toho viditelného, hmotného světa, jak dobře víte, existuje také svět neviditelný, říká se duchovní, nadsmyslový nebo transcendentní. A teď v tom neviditelném světě existují také určité bytosti a moci s nadpřirozenými schopnostmi a silami. No a podle příslušné kultury a náboženství se jim říká bohové s malým b, duchové anebo také démoni. Je zajímavé, že už v 15. století velký reformátor německý Martin Luther hovoří o niterném zápasu mezi dvěma světy, mezi dobrem a zlem, mezi božským a démonským, mezi světlem a tmou. Takže v tom duchovním světě máme dva zdroje působení. Jeden je zhora, je to ta boží láska, světlo a z toho plynoucí boží požehnání. A druhý ten duchovní svět je zdola, je to démonické působení, sféra tmy a sféra prokletí. Já tady mám více takových příkladů konfrontace mezi těmito dvěmi světy nebo mocnostmi. A většina jich je ze skutků apoštolských. Ale abych to dneska příliš nezdržovala, páč ten program je dost naplněný. Já vám řeknu jenom ten jeden, který je ve skutcích v 16. kapitole.
Dochází tam ke konfrontaci těchto dvou mocností nebo sil, mocnosti světla a tmy. Vy to možná dobře znáte, jak apoštol Pavel byl na své misijní cestě, došel do Filip, ve městě Filipis, tam chodí do modlitebny, kde káže Boží slovo, je tam se sílou a stalo se to skutečný příběh, který Bible vypráví, že se tam střetával s mladou otrokyní, která měla věšteckého ducha. Ona sice říkala správné věci, že? Ona říkala, tito lidé, to jsou služebníci nejvyššího Boha a oni vám ohlašují cestu spásy. To nebylo špatné, ale ona byla nepříjemná, ona to den co den to tam opakovala, rozkřikovala. A takže apoštol Pavel se postavil proti tomu věšteckému duchu a její věštění prostě skončilo. Tady vidíme jasně, že ten duch nečistý a tu konfrontaci, že ta boží moc je neskonale vyšší a mocnější nad to působení toho věšteckého ducha, že Pavel říká v autoritě Ježíše Krista, vlastně přikazuje tomu nečistému duchu, aby ji opustil a toto se stalo. Tak vidíme, že tady jsou dvě mocnosti duchovní. Je tu taková jasná konfrontace. Těchto míst je daleko více ve skutcích apoštolů. Když se díváme do Nového zákona, tak vidíme, že Pán Ježíš Kristus, on tam vymítá vlastně, vyhání démony, vyhání nečisté duchy. On se proti ním staví v autoritě boží moci. Takže vidíme, že ta boží moc je daleko vyšší moc Ježíše Krista než všechny ty démonické mocnosti, které jsou i za jogou právě. Ale jedna věc z toho pak jasně vyplývá, že skrze ty okultní síly my jsme napojeni na negativní zdroj, ale z toho plynou i negativní důsledky pro náš život. Takže v té jogové filozofii my hovoříme o proudění takzvaných kosmických sil, které jsou však silami těch pohanských bohů. A když my provádíme to, ta cvičení uvolňující, vyprázdňující, jako jsou ty ásány zmíněné, pranajáma, ty meditace nebo askeze, to naše tělo i naše duše se otvírá a člověk pak se vystavuje nebezpečí, že byť i nevědomky se dostane pod ten jejich okultní démonický vliv. Takže takové praktiky nemohou přinést člověku vykoupení ani smíření s Bohem. Jak to vlastně předstírají? Protože cesta jako jógy se také vykládá jako cesta k dokonalosti, cesta k sebe zlepšování, k sebe zbošťování. Takže z toho uvedeného vlastně můžeme říci, že neexistuje yoga, která by byla zaměřena pouze na rozvoj a ozdravení našeho těla a že teda ani není žádnou jenom nějakou to orientální léčebnou gymnastikou, jak to často tvrdí. Protože když se člověk svými myšlenkami dostane do neviditelného světa, s kým to vlastně vstupuje do kontaktu? Bible nám jasně říká, jak je možné navázat kontakt s pravým Bohem.
Protože těmi dveřmi, tím mostem do toho neviditelného božího světa je pro nás lidi Ježíš Kristus. Ale jestliže já vstupuji vírou do neviditelné duchovní oblasti s jiným obsahem, já se pak dostávám do svůdných vlivů. A apoštol Pavel píše v listu Efeským, že náš boj tady není zaměřen proti tělu a proti krvi, ale proti mocnostem, proti silám a proti všemu, co ovládá tento věk tmy a proti těm nadzemským duchům zla. A tyto mocnosti a síly zla, oni jsou neviditelné, ale působí v nás svojí mocí, pokud my jim věříme. Tak už jenom jedno slovo. Před několika lety jsem objevila v písmu takový úžasný verš, který mě nesmírně povzbudil, potěšil, protože mě křesťané nedovedli říci, kde je něco napsáno právě o té józe, čeho se tak přidržet. Je to v listu Koloským, 2. kapitola, 8. verš, který říká, dejte si pozor, aby vás někdo nesvedl prázdným a klamným filozofováním, založeným na lidských bájích, na vesmírných mocnostech a ne na Kristu. V něm je přece vtělena všechna plnost božství. Už tenkrát v Kolosech měli úplně ten stejný problém jako tady. Šířili se falešné učení a čelili tomu tak jako dneska. A proto to slovo hovoří i k dnešní době. V Jonáši 2. kapitole, 9. verš je napsáno, že ti, kdo šalebných přeludů se drží, o milosrdenství se připravují. Takže slíbili jsme, že se budeme věnovat konfrontaci hinduismu a křesťanství. Já budu v této chvíli jako zastupovat hinduistu a manželka bude jako křesťanka. Takže si řekneme některé pohledy jedné i druhé strany na tu samou věc. Vlastně můžeme říci, že křesťanství, nebo vlastně já předbíhám, to by měla říkat manželka, že? Pokud z toho povídání, co jsme tu měli, tak ve vás uvízlo, že hinduismus se vlastně formoval už dlouho před, prostě od konce prvního tisíciletí před naším letopočtem, poněvadž vlastně Védy jsou datovány nějak 1500 až 800 let před naším letopočtem, že tak hinduismus se v té době formoval a vlastně vycházel z nejrůznějších představ o Bohu, dokonce z animismu. Animismus to je vlastně jakoby náboženství, nebo které uctívá kde co všechno, nerosty. Prostě všude je Bůh, ve všem je Bůh, v tom dřevě, v té sklenice. Takže to je jeden jako z kořenů toho hinduismu. No a dotkli jsme se toho, že vlastně hinduismus je teda pohanské náboženství. Zatímco křesťanství... Tak křesťanství, my víme, že vzniklo vlastně ve 40. roce našeho letopočtu, kde v Antiochii syrské si začali bratři říkat Kristovci, takže od té doby se datuje křesťanství. Ještě než přikročíme k tomu úplně té konfrontaci, tak když si jenom vezmeme takovou věc, mohou být všechna náboženství pravdivá? Mohou mít všechna náboženství pravdu? Protože každý zastánce toho náboženství říká, my máme pravdu, my jsme ti, kteří jsou ty nejlepší, že? Ale my jako křesťané víme, že vlastně jediný, kdo má pravdu, je Bůh, že? A nakonec Pán Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda a život. Čili pokud by na druhé straně bylo pravdou to,
co zastává hinduismus, že k Bohu lze dospět různými cestami, tak není absolutně možné, aby křesťan, který teda věří, že je jediný Bůh a jedině Bůh má tu pravdu, aby mohl věřit tomu, co říká hinduismu, že těch cest je více. My jsme si třeba z té Indie dovezli, tenkrát už je nemáme, řadu takových plakátů, kde byl takový jakoby vánoční strom, že? A tam byly různé větve, to byly různá náboženství. Jedna z těch větví byla vlastně taky křesťanství nebo Ježíš Kristus. A úplně na vrcholku byl ten Brahma, jako hvězda nějaká, že? Takže hinduismus skutečně zastává tu cestu, že k Bohu, k tomu jedinému Brahmanovi, se může dostat všemi možnými cestami. Takže nenechme se mýlit, že někdo říká, já cvičím křesťanskou jogu, nebo já si vylepšuju své křesťanství hinduismem, což řekl jeden z velmi vysokých, teda buddhismem a meditací. Řekl to jeden z velice vysoce postavených církevních osobností v naší republice. A takže to nebudu dále se tím zabývat, ale teď teda konečně k té konfrontaci. Záležitost nebo osobnost Boha. Podle hinduismu je Bůh je svrchované bytí, které je nedefinovatelné, neosobní Brahman, filozofické absolutno a je uctíván, tak jak jsme několikrát se zmínili, v nesčíslném množství forem. V křesťanství víme, že Bůh je svrchovaným bytím, kterému záleží na každém jednom člověku. Bible objasňuje, že Bůh se stará o to, co se stane s každým jedním z nás a má pro nás plán. On říká ve svém slovu, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte, kdo jste obtíženi břemeny a já vám dám odpočinutí. Ježíš sice se přímo jako v hinduismu tak nějak nepíše o něm, i když tam na tom ta jedna z větví to byla, ale na Ježíše se hinduista dívá jako na jednoho z avatarů, což jsem se taky zmínil. To znamená na jedno z těch božských vtělení. Tak Ježíš je vlastně boží syn, je mesiáš a je spasitel světa. Protože Boží slovo říká, v nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména daného lidem, skrze něž by došli spasení. Člověk. Hinduista vidí člověka jako neosobní brahman bez individuálního já anebo vlastní hodnoty. Dále se o tom taky trochu zmíníme při tom varování ještě. Tak víme jako křesťané, že člověk byl stvořen k božímu obrazu, že je osobností a že je schopen přijímat a dávat lásku. Ale i když byl tento obraz lidským hříchem poskvrněn, má člověk před Bohem stále nekonečnou hodnotu. A Bůh to dokazuje tím, že poslal svého jednorozeného syna Ježíše Krista, aby svou smrtí vykoupil hříšného člověka. Otázka hříchu. Tak pokud se týká hinduismu, tak tam hřích proti nějakému svatému bohu neexistuje. Zlé činy nejsou konány proti nějakému bohu, ale jsou hlavně výsledkem nevědomosti. Jako křesťané víme, že hřích je skutečnou spourou proti dokonalému a svatému bohu a že všechny skutky překročení zákona jsou činy vzpoury proti zákonu božímu. Ale znamená to taky lidskou nezávislost na svém stvořiteli, na Bohu. A důsledkem toho je potom oddělení od Boha. A v tom je každý z nás vinen. Protože všichni jsme porušili ty boží požadavky čistoty a spravedlnosti. Přijdeme ke slovu, které už tu několikrát padlo, a to je guru. Já jsem si schválně vypsal, co to slovo guru znamená.
Je to božské světlo, světlo vědomí a zároveň je to stav nejvyššího poznání, kterého lze dosáhnout. Jinak je to vlastně duchovní rádce, je to hlava toho hinduistického společenství, zvaného ašram. A pravidlem je, že vlastně všichni, kteří se stanou členy toho ašramu, tak se mu bezmezně oddají, odezdají mu veškerý svůj majetek, bezmezně ho poslouchají, i duši, ano, odezdají. A mnozí gurové tvrdí, že mohou zprostředkovat svým následovníkům cestu k Bohu. No, že jsou prostředníkem mezi Bohem a lidmi dokonce, představte si. Tak toto slovo v křesťanství pochopitelně neexistuje, ale náš učitel je zmrtvých vstalý Ježíš Kristus, je to náš učitel, náš mistr. A je mu také dáno jméno divuplný rádce, božský bohatýr, otec věčnosti a vládce pokoje. Je napsáno, že v naší Bibli křesťanské, že je jenom jeden prostředník mezi Bohem a lidmi a je to Ježíš Kristus. Úžasné je to, že Ježíš Kristus přišel, aby sloužil, přišel jako služebník. A my jsme měli svého gurua, kterému jsme se klaněli, kterému jsme sloužili, který se nechal vyvyšovat a který o sobě tvrdil, že je tím tou cestou k Bohu nebo tím prostředníkem. Jaký podvod a jaký rozdíl. Takže žádný guru, ale náš Ježíš, který přišel v těle a vstal z mrtvých. Další pojem je spasení. V hinduismu to slovo jako neexistuje, spasení, ale pravdou je, že jak hinduisté, tak samozřejmě jogíni, kteří z hinduismu vycházejí, tak dělají mnoho věcí, mnoho obětí přinášejí, aby právě dospěli k tomu vyvanutí, k té nirváně nebo k tomu samadhi, což my křesťané si možná ani neumíme představit, že? Ale prakticky spasení jako záchrana. Ale oni jsou zachráněni v uvozovkách jenom z toho koloběhu neustálého znovu zrozování, že? A nikdy nemají jistotu, zda vůbec, za kolik tisíc převtělení dojde k tomu, na co se těší, co si myslí, že je vysvobodí právě z toho koloběhu znovu zrozování. Slovo spasení, jedná se o spasení člověka a jeho vytržení z hříchu a smrti. Protože, jak jsem řekla, člověk je oddělen od Boha skrze hřích a šel by k věčnému zatracení, k záhubě. A sám o své vlastní síle, schopnosti, svým snažením nebo svým úsilím není schopen dosažení nápravy, nějakého sebezlepšení, natož vykoupení. To znamená, že spasení my můžeme přijmout pouze vírou v zástupnou oběť Ježíše Krista, protože Otec poslal Syna, aby byl spasitelem světa. Svět hinduisté vidí jako, že nemá vůbec materiální podstatu, že to je projev čisté energie a že to vlastně jenom mája, jako naše představa o tom, že tady něco existuje. Křesťanství vidí svět jako objektivní realitu a výsledek té tvůrčí vůle Boží. To znamená, že to není jenom nějaká část nějaké univerzální nebo monistické jednoty. Protože země byla stvořena Bohem, tak nemůže s ním být ztotožněna nebo s tou jeho věčnou přirozeností, protože Bůh řekl, na počátku stvořil nebe a zemi.
Několikrát jsme použili taky slovo karma. Dalo by se říct jako osud, že? Hinduisté věří, že prostě člověk to, co dělá na zemi, že je někde zaznamenáváno a že podle toho, jak se chová, tak se převtělí do nějaké jiné kasty, nebo že nakonec, když se bude dobře chovat, takže dospěje k té nirváně, k tomu samadhi. No a co je důležité, že vlastně prominutí nějakých hříchů neexistuje v hinduismu. A že vlastně ten náš čin se k nám znovu vrátí, to co, jakoby odplata nějaká taková, že? My jsme se právě za našeho pobytu v Indii s tímto dost tak natvrdo setkali. Vy z vás, kteří jste buď četli, nebo viděli filmy, nebo možná byli v Indii sami, jste viděli, že se tam po ulicích pohybuje plno různých člověků, různých lidí všelijak postižených, že? A hlavně leprou, že? A tak my jsme se ptali toho našeho průvodce tam v té Indii, proč ty lidé jsou takhle na veřejnosti, na křižovatkách, na chodnicích, proč se o ně stát nepostará, proč je nevezmou do nemocnice nebo do nějakého jiného zařízení. A on se takhle usmá a říká, no, je vidět, že tomu vůbec nerozumíte. To je jejich karma. Oni si to musí vytrpět. Čili to je karma. Osud by se dalo říci, že? Tak, karma. V křesťanství je to úplně jinak. Každý má naději na záchranu. Bůh sice odsuzuje hřích, ale činí to na našem zástupci, na Ježíši Kristu. Spasení přichází vlastně z hůry v Ježíši Kristu. Je to mimo naše zásluhy. Ježíš za nás platí svojí krví a přetrhává všechna pouta hříchu. I té staré přirozenosti, naší zlé povahy i dědičnosti. Protože skrze to jeho dílo a moc Ducha Svatého se již tady na této zemi se rodí nový, svobodný člověk, nové stvoření. A proti tomuto božskému dílu nemá moc ani ten zákon karmy. To znamená, existuje prominutí hříchu v křesťanství. A chtěli jsme se zmínit i o té matce Tereze, protože ona tam dělala velikou práci v té Indii křesťanskou. Nenechávala to ty lidi, aby tam zemřeli, ale prostě ona k ním měla tu lásku a teď ta práce pokračuje, že jim ukázala, že křesťanství je něco víc. Že křesťanství je láska k bližním, láska, která je praktická, která pomáhá a šla mezi ty nakažené lidi prostě a sloužila jim nezištně, úplně věrně. A teď celé to společenství tam takto pracuje a vidíme, že to, co je v křesťanství, je úžasné. Je to pomoc lidem. Ježíš si používá lidi, kteří jsou mu vydání, oddaní a prostě ta karma, co oni tam věří, něco strašného, ty lidi to úplně svazuje. I v Indii tak lidé touží po těch duchovních věcech, po té spáse. Oni by dali za to nevím co. Je tam 500 milionů lidí, kteří jsou šudrové, kteří jsou v té nejnižší kastě a nemají šanci, jak řekl manžel, možná skrze to cvičení za tisíce let, tak jak mi to řekl ten guru, no, jsi na cestě možná za těch tisíc let, že jo? Že se dostaneš někam dál. Ale věřte, že tito lidé jsou zoufalí, nemají žádné sociální jistoty, nemají nic, o co se opřít. Oni s nima můžou dělat, co chtějí, celý ta vláda, ten národ. A oni teď hledají,
Oni touží a hledají. Hledají v muslimském náboženství, ale to je tvrdé. To je tvrdé, že oni se od toho odvracejí. Hledají v buddhismu, to náboženství bez Boha. To je pro ně, to pro ně není přijatelné a oni se obracejí ke Kristu. A věřte, jestliže tito lidé, na kterým nikdo prostě s nima nepracuje, nikdo se o ně nezajímá, jestli oni se obrátí ke Kristu, tak to bude úžasná věc, co se bude dít v té Indii, v tom hinduismu, protože tito lidé začnou mít sociální jistoty, pomoc, podporu, už jenom v té sociální oblasti, nemluvě o věčném životu, který získají skrze Ježíše Krista. A to ze dne na den, nemusí čekat tisíce vtělení, protože za chvilku si řekneme, že to je nesmysl. Další to podivné slovo je reinkarnace. Je vysvětlováno jako přesídlení duše do jiného stvoření. Oni věří, že každá naše myšlenka, každý náš čin má vliv na další náš život, že se můžeme prostě převtělit do třeba vyšší kasty nebo do stvoření nižšího řádu, než jsme lidé, že to mohou být, jak už jsem se jednou zmínil, rostliny nebo i broučci. Věří, že může být asi 8,5 milionu různých druhů, do kterých je možno se takzvaně reinkarnovat. A proto možná jste někdy viděli, že chodí někteří s takovou rouškou před nosem nebo před ústy, že? Nebo někteří zase chodí a zametají před sebou cestu, prach. Z našeho pohledu nebo z vašeho pohledu to může být usměvné, ale my jsme tomu tenkrát taky tak věřili, byli jsme tomu nakloněni. Jestliže se člověk může znovu zrodit do třeba broučka, no tak co když nějaký můj prapraprapředek se proměnil v broučka a já bych ho vdechnul, že? Nebo by ho zašlápnul. Tak proto oni mají ty roušky, nebo proto před sebou zamítají, aby... Je to úsměvné, ale lidé tomu tak věří. Tak reinkarnace. Byli jsme šťastní, že jsme našli toto slovo, že Bible říká, že jednou je dáno člověku žít a potom přijde soud. Takže máme jenom jeden život. Je to velmi zodpovědné, jak se tady postavíme k tomu, co Bůh pro nás připravil, buď požehnání nebo prokletí. Ještě taková odpověď na to čarování, věštby, zaklínání, být médiem nebo zabývat se magií. Boží slovo říká v 5. Mojžíšově 18. kapitole, ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm, věštec, obírající se věštbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchů zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. A představte si, že dneska je registrováno, mám tady nějaké číslo, přes 1000 věštíren na živnostenský list, kteří lidé to praktikují jako svoje řemeslo. No to, co se manželka zmínila, to víme, že je v Brně. Tam normálně je možno získat živnostenský list a nepotřebuje k tomu žádné nějaké vystudoval to a to, ale může být klidně věštcem, věštkyní. Snad se nám v tom kratičkém porovnávání pohledu hinduisty a křesťana na některé ty aspekty aspoň trošku podařilo vám přiblížit, že tato dvě náboženství vlastně nemohou společně neexistovat, ale že vlastně hinduista se snaží svou vlastní silou, úsilím o to, aby dospěl k něčemu, co věří, že je teda jeho záchrana. A
křesťanům stačí v úvozovkách jenom osobní víra v Pána Ježíše Krista, že on to všechno vlastně za nás udělal, že? Takže to byla naše snaha, aspoň v tom porovnání, kdo snad ještě si myslí, že tato dvě náboženství mohou, nebo ty dvě víry se mohou sjednotit, tak když jsme upřímní, tak to skutečně nejde, že? Další bodem byla ta nebezpečí v józe. My jsme shrnuli do 7 nebo 8 bodů. Tak zaprvé, yoga vede člověka k tomu, aby se zabýval sám sebou. Neslouží druhým, ale zaměstnává se sebepoznáním, seberozvíjením, seberealizací, sebeuspokojováním. Vše začíná na sebe a tak to vlastně může být charakterizována praxe jógy. I když, pokud jsme byli na prvních hodinách nebo dalších hodinách jógy, tak nám bylo vštěpováno, že jóga pomůže k odbourání ega. To znamená to, že já jsem někdo, já si o sobě něco myslím, že? Ale my můžeme sami potvrdit, nebo já nevím, kdybyste se někdo pokoušel zaujmout pozici třeba páva konkrétně. Páv víme, že je pyšný pták, že? Tak je to dost složité a kdo nemá vybudovanou muskulaturu, ať už v rukách, nebo v břišní svaly a nohy a tak, tak se moc napracuje, no a ten, kdo to zvládne, tak říká, no, já jsem už pěkně to zvládl a vy se tady trapte, že? Ale hinduismus vlastně nikdy nenaučí člověka milosrdenství. To dokáže jenom evangelium. A u Římanu v 8. kapitole se říká, soustředění na sebe sama je Bohu nepřátelské, neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Druhé nebezpečí jsme nazvali, že vede ku zboštění člověka. Vede k iluzím o to, že člověk je ve své podstatě dobrý a má v sobě božskou jiskru, kterou je třeba pouze roznítit, aby dosáhl dokonalosti. Osobní Bůh zjevený v Biblii nikdy neuznává člověka jako Boha nebo součást Boha. A jak si můžeme přečíst u Izajáše, tak vyjadřuje o jako Jahvého, že jedinečný nárok na osobní božství. Toto praví Hospodin, stvořitel nebe. Já jsem Hospodin a jiného Boha není. Bůh spravedlivý a spasitel není mimo mne. Třetí nebezpečí je, že vypůsobuje destrukci vlivem hříchu. Yoga zaměstnává naši mysl myšlenkami, že naše základní potřeba je spíše fyzická a mentální než morální a to je skáza. Popírá existenci hříchu, ale je to však hřích, který nás odděluje od svatého Boha, což yoga neřeší. Za čtvrté jsme nazvali pozbuzuje přesvědčení, že spasení je ze skutku. Yoga je systém sebespasení. Nese charakteristiky všech světových náboženství. Říká, co má člověk dělat, aby spasil sám sebe. Nemůžeme se spasit skrze cviky. Jsme spaseni, jak dobře víme, skrze víru v Pána Ježíše Krista. Efeským je milostí, tedy spasení jste skrze víru. Páté nebezpečí jsme nazvali, že vede k otevření se temným silám. Bůh nám dal intelekt a řekl, miluj mne celou myslí. Nikde v Biblii není napsáno, abychom vyprázdnili svou mysl. Protože toto udělat je jednou z nejvíce nebezpečných věcí. Je nám řečeno, abychom ji raději naplnili, a to je velice důležité. Ježíš říká podobenství o muži, který vyprázdnili svůj život, mysl a srdce. Byl tam duch, který čekal, až tam bude volno, že a pozval dalších 7 a konce toho člověka byly horší než předtím, že? Takže z toho hlediska je možno říci, že yoga v mnoha případech hraničí a dokonce se prolíná se spiritismem a okultismem.
Šesté nebezpečí, že konečným cílem je vymazání individuality člověka. Protože tento druh mysticismu naprosto nevěří v hodnotu člověka nebo jedince, není to shoda okolností, že pochází z náboženství, které věří v reinkarnaci, skrze kterou nepřicházíte na svět jako ta sama osobnost, ale jako někdo jiný. Bůh říká, že máme stále stejnou hodnotu a většina mystiků si můžeme znázornit, dejme tomu, tady je ta sklenice vody přede mnou a když bych vzal, to je nějaká minerálka, myslím, jemně perlivá, že? A kdybych šel, nevím, kde vy tu máte nejbližší přehradu, ale asi nejbližší v Havířově, Žermanická nebo Těrdická přehrada, nebo tady něco takového blízkého. Kdybych jenom do té malé přehrady vyl tu vodu, tak na druhém konci, kdyby tam odebral, já nevím, fyzik, chemik, vzorek, tak ať by měl sebe jemnější, sebe přesnější měřící zařízení, tak není schopen říct, že to tam je nějaká jemně perlivá matonka nebo magnézie. A o toto se snaží hinduisté, o to se snaží jogíni, aby oni, jejich duše, se rozplynula někde ve vesmíru, v nějaké vesmírné všeobjímající energii. To znamená likvidace člověka, že? Likvidace jedince. A Bůh nám říká, že máme stále hodnotu. Takže je jasné, že to je v protikladu k evangeliu Ježíše Krista, poněvadž je to teda nekřesťanská věc. A sedmé nebezpečí, poslední, které jsme nazvali tady, je, že zavádí nás cestí. Je velice smutné, že různé ty praktiky východního náboženství jsou přebírány křesťany. Že se snaží tímto své křesťanství takzvaně obohatit. A měli bychom teda být velice opatrní při tom, když se objeví různé novinky, a které nás mohou sice natchnout, nesetkali jsme se s nimi, že? Ale měli bychom je posuzovat vždy z hlediska Božího slova, abychom nebyli zvedeni. Boží slovo na mnoha místech hovoří, co se stane s takovými lidmi, kteří se nechají takto svést, propadnou Božímu hněvu. Třeba 2. Tesalonickým 9. verš, ten zlý přijde v moci satanově, bude konat kdejaký mocný čin, klamná znamení a zázraky a všemožnou nepravostí bude svádět ty, kdo jdou k záhubě, nebo tě nepřijali a nemilovali pravdu, která by je zachránila. V některém jiném překladu je, že nechtěli milovat pravdu. A proto je Bůh vydává do moci klamu, aby uvěřili lži. Tak budou odsouzeni všichni, kdo neuvěřili pravdě, ale nalezli zalíbení v nepravosti. My jsme předtím, když jsme se setkali s vaším pastorem, tak jsme se zmiňovali o tom, že v Havířově už nějaký týden vystupuje nějaká paní, Renata Bytová, ona má ještě Renata Roven Bytová, visí tam obrovské plakáty Kristovo uzdravování a zve všechny lidi bez ohledu vyznání nebo bez ohledu na to, jestli jsou věřící, nejsou věřící. A ta skutečně tam svádí lidi. On svádí tím způsobem, že se tam, abyste věděli, proč o tom mluvím, proč to vím, poněvadž jsme s naším pastorem se rozhodli, několik nás šlo přímo na to, na tu seanci, abychom věděli, o co se jedná a abychom to mohli
jistým způsobem demaskovat a abychom se nechali vést Pánem, co proti tomu je možno udělat. Tam doopravdy ona cituje Boží slovo. Ona říká, budete dělat větší divy, než činím já. To přece řekl Pán Ježíš Kristus, že? A jiné věci celou dobu tam zní láska, agapé a některé písně tam jsou, křesťanské písně jsou tam vysílány, ne, nechci, promítány. Mluví tam o Ježíši, mluví ovšem taky o tom, že naše láska musí růst, ale naše pýcha se musí rozpouštět. Ale jak se bude rozpouštět? Nebo že všichni máme Krista v srdci. Ale vůbec neříká o tom, že jsou nějaké podmínky, aby Kristus vstoupil do našich srdcí, aby tam přebýval, aby se mu tam líbilo taky, že? Takže to takové nebezpečí je, nevím, tady asi to není, ale v Havířově se to teďkom rozmohlo a ještě má být asi 11 seancí, tak se církve, které se schází pastoři, modlí za to, aby zvolili správný postup proti tomu, aby aspoň, když nic jiného, tak se veřejně distancovali od toho, že to je vlastně degradace Ježíše Krista, takové to. Ona říká, každý z nás jsme vlastním uzdravovatelem, protože máme Ježíše v srdci, což je nesmysl, že? Tak já bych to rád zakončil, sice mám to takové shrnutí, ale ono to vyplynulo z toho celého našeho povídání. Máme tu jeden nebo více citátů, ale pro dnešek jsme vybrali, který byl shodou okolností na výstavě o Biblii. A je to citát přírodovědce, fyzika a filozofa Pascala. Lidé, kteří se považují za vzdělané, avšak podceňují Bibli a nad jejími pravdami se usmívají, dokazují, že jim chybí schopnost pochopit nejhlubší pravdy jejího obsahu. Pokud naše paměť sahá, nebyla napsána kniha, která by měla tak zušlechťující a povznášející vliv jako Bible. Kdo chce vykonat něco dobrého pro sebe i pro druhé, ten ať se ponoří do této knihy a dovolí, aby ovlivnila nejen jeho myšlení a ducha, ale jeho samého i jeho bližní. Já bych začal jako první, mě by skutečně zajímalo, jak jste se z toho dostali. Já si myslím, že to je takové klíčové, že teď jste tady a hovoříte o Kristu, je to jasné svědectví, že Kristus je cestou, pravdou, životem a mě by teda, myslím, že i nás by zajímalo, jak jste se z toho dostali. Tak já bych odpověděla, já jsem byla první, kdo prostě začal s křesťanstvím a to proto, protože my jsme žili v té józe a celý můj život prostě nebylo jenom nějaké cvičení, ale jogický způsob myšlení a byla jsem hinduistou, chodila jsem do unitárie, kde se hovoří o všech mudrcích, svědcích a všechno pěkně dohromady, takový guláš. Já jsem to tenkrát nerozpoznávala. Já jsem byla dříve v katolické církvi jako malá, ale neměla jsem žádné poznání Boha ani Krista, jsem neznala. Myslela jsem, že otčenáš je očenáš nějaký a vůbec jsem tomu nerozuměla. Ale hledala jsem Boha právě v té józe. Já jsem si myslela, že opravdu yoga je spojení s Bohem, tak jak to hovořili, a že potřebuju cvičit daleko více, tak jsem tomu věnovala noci, dovolené, všechno. Poněvadž jsem si říkala, cvičíš málo a i hlídat si svoje tendence, co máte myslet, jak máte se cítit, jo? Aby to bylo správné.
Takže to jsou určité zákazy, příkazy, aby celý způsob života jogický, pročišťování všeho, hlavy, pročišťování žaludku, střev, pročišťování mozku skrze kapalabháty, to je speciální dechové cvičení. Prostě jsem tomu věnovala těch 16 let, skutečně myslíce si, že to je cesta k Bohu. A to proto, že tam takové kapacity, doktor, kandidát věd, takoví lidé tam prostě zvěstovali tu jogu, cvičili. Ale ouha, oni byli většinou rozvedení a to manželství fakt nefungovalo. Ale problém byl v tom, že ani nám to manželství nefungovalo. Že jsme žili 21 let už spolu a už jsme těch 16 let byli jako jogíni, ale ono místo, aby to bylo jako lepší, že já se sebe zdokonaluji na sobě, přece pracuji, že? A tak to bylo horší. Vlastně byla studená válka mezi námi a nedorozumění místo lásky, tak bych řekla nenávist, všecko obráceně. Bylo to dost špatné a bylo mi z toho na nic. A tak jsem volala k tomu Bohu, kterého jsem myslela, že jako mu patřím, no, o pomoc, ale bylo to kruté, bylo to těžké, jako by nic, a tak jsem cvičila víc a víc. A jednou opravdu věřím, že Pán Bůh řekl, že když mě budete hledat celým svým srdcem, dám se vám nalézt, jestli to bude upřímné, že Pán mi dal do cesty jednu dřívější joginku, která se už obrátila a uvěřila v Ježíše Krista a prostě Pán Bůh ji uzdravil a obdaroval, takže ona mi najednou mě potkala, jak jsem se tak jako modlila, což jsem neuměla v lotosu, jsem vzývala nějakého, řekla jsem, Bože, pomoz mi, to je situace k ničemu, protože člověk dělá jogu a je prázdnej, jo, nemá to naplnění, je zoufalý, je prázdnej a hledá. Nedošel, nenašel. A vám řekne učitel, no, jsi v určité fázi, neptej se, co, jak, proč se má cvičit, k čemu to vede, ale tak teď dělej to a to a předepíše určité cvičení po kroku. Ale je to hrozné, zase je to zavádějící. Ale já jsem tenkrát opravdu volala k Bohu a ta sestra, která byla bývalou cvičenkou mojí, mi říkala, prosím tě, nech toho. Jediná cesta je v Ježíši. A já vám řeknu, já jsem tomu vůbec nerozuměla, já jsem to vůbec nechápala. Já jsem byla naprostej hinduista, to bylo hrozné opravdu se mnou, ale viděla jsem, že nemám nic, tak jsem zvolila, že se podívám do toho společenství, které bylo zrovna tady kousek v Bystřici. Tenkrát se scházeli po domech jako letniční a já jsem si říkala, no tak dobře, jestli je nějaký Bůh a já chci vidět, jak ti lidé žijí, jestli to funguje v životě, v praxi, jak to vypadá. A už tenkrát jsem byla na tom prvním setkání, takovém domácím shromáždění, kde nás bylo asi 50 natlačený v jedné malé místnosti a Bůh tam ke mně mluvil. A takový, to, co jsem já potřebovala slyšet, jsem slyšela laskavá slova, pochopení, slova do mojí situace. Říkala jsem si, jak to ten bratr mohl vědět, že já mám tenhle problém. Bože, jak já potřebuju to tvé očištění. Mluvil o té pračce, kde třeba by jsme byli vyčištěni. A já jsem myslela, že budu čistá skrze ta cvičení. Ale Pán Bůh najednou mluvil, že to není ta cesta. Já jsem to nějak srdcem pochopila a pak to začalo vést mě k rozhodnutí, co s tím udělám. A ta moje přítelkyně, která už byla křesťankou, mi říká, podívej, já s tebou už nechci mít nic společného, protože tohle je ve špatném duchu a s Bohem, konec. Ale modlila se za mě nepřetržitě a já jsem byla vedena k tomu rozhodnutí, co já s tím udělám. A takže po takových zvažováních, ale viděla jsem, že toto je cesta, že Bůh mě má rád a že je v Ježíši vysvobození a začala jsem najednou tak
chápat ty boží pravdy. No a manžel přišel, díky Bohu, asi půl roku za mnou a moji synové za nějaký ten čas krátký. Také i když ten můj starší syn řekl, maminka se zbláznila, maminka cvičila jogu, byla cvičitelka prostě v Indii a to prostě jsem měla tolik žáků a teď maminka prostě zase jde na nějaké shromáždění nějakých bláznů, kde prostě tam zdvíhají ruce a chválejí tam Ježíše, vůbec to nechápal a řekl si, tak tam půjdu se podívat, co tam dělají, abych jim ukázal, když mu bylo 17,5, že to je blbost všechno. Takže přišel jednou, přišel dvakrát a prostě přišel, obrátil se a pochopil a poznal, že Pán Bůh k němu mluvil. Viděl, že se musí rozhodnout také, byl to hrozný boj, protože měl před sebou maturitu všechno a chtěl sám něco dokázat a bylo to těžké pro něj, ale prožil úžasný čas znovuzrození právě na takovém táboře na Slovensku, kde jsme měli soustředění v Lehotě u Piešťan. Tam jsme byli pokřtěni, to bylo tenkrát zakázané, mohlo se křtít jenom jednou do roka. A vypadalo to, že ten můj syn prostě je neoblomný, zavřel se do auta, s nikým nemluvil, spal v tom autě a byl protivný, nemožný. Pak celou noc s ním mladí bratři mluvili a pak už třetí den šel s námi ke křtu a opravdu Pán Bůh mu dal milost a přinesl i ovoce pokání a prostě změnil se jeho život radikálně a i toho druhého syna. Ten první založil vlastně tu apoštolskou církev v Žilině a druhý šel zakládat sbory do Klášterce, do západních Čech, kde to je tak tvrdé a těžké. Takže Pán Bůh má svoje cesty a tak asi jenom to. Někteří lékaři doporučují jogu, jo? Či to je správné, nebo to není správné. A dokonce lékaři studují taktéž jogu. Pokud se týká těch cvičení a lékařů, ten náš bývalý guru, když jsem přišel, tak udělal velice mazanou věc, fíkanou věc, nebo jak to říká. Protože viděl, že lidé, hlavně starší, nejsou schopni zaujmout různé ty krkolomné pozice, stát na hlavě. Dokonce je to i škodlivé stát na hlavě, pokud člověk má problémy s páteří a tak. Tak on vymyslel v té době systém, který se nazývá yoga v denním životě. Existuje v Praze společnost, která se tak jmenuje a působí stále v Praze. A do toho systému cviků v té józe v denním životě on zahrnul do té doby cviky známé z rehabilitace. Postupné uvolňování, ale takové kroužení prstama, rukama, že? A mezi to zamíchal postupně i různé jogické pozice, ty asany, zpívání om, zpívání manter, že? A protože na jednu stranu není možno zaujmout, nebo ten, kdo chce cvičit na nářadí, tak nemůže hned skočit na kruhy a dělat tam letoče a někde co všechno možného, ale potřebuje nějakou průpravu. Čili on na to šel tím způsobem, že tam zamíchal to s tou rehabilitací a dodnes vlastně lidé stojí nebo kladou si otázky. Tak je to yoga, je to rehabilitace, co to vlastně je? Co je na tom škodlivého, co je na tom dobrého? My jsme shodou okolností byli v Praze, to už je několik let, bylo to na půdě katolického semináře a tam ta společnost pro studium nových náboženských směrů a sekt, kterou vede doktor Vojtíšek, tak tam pozvala
i právě představitele té společnosti yoga v denním životě. A tam padla podobná otázka, jestli jako, co je škodlivé na tom. A právě doktor Vojtišek, kde jsou hranice, že? Odtud, tam nebo tam. A doktor Vojtišek, kdy to začíná být nebezpečné, že? A ti lidé vlastně tvrdili, že to není nebezpečné, pochopitelně, že? Ale doktor Vojtišek jednak sám už s nima měl zkušenosti dřívejška a potom už znal také tu videokazetu, o které jsem se zmínil, Bohové nového věku, Bohové New Age, kde jeden z těch průvodců tam, to byl doktor Hunt, píše nebo mluví o tom, že vlastně už na první hodině té jógy, že je ten adept jaksi vtahován do toho područí duchovního hinduismu. A jak jsem se zmínil tady, myslím, jsem použil tu větu, že vlastně ty cvičitelé jógy, že jsou misionáři hinduismu. Čili možná si řeknete, že to obcházím, že? Ale tím, že nebo tím, že ty asány, o kterých se manželka zmiňovala, znázorňují, já nevím, pozdrav slunci, pozdrav měsíce, strom, klanění se těmto tomu, co je stvořené, že? Ale my se máme klanit jenom stvořiteli. Takže už to je na tom to špatné. Pochopitelně nějaké prohýbání se, nebo rozhýbání se, že není škodlivé, ale neubráníte se, pokud to dělá jogin, to cvičení vede jogin, že, tak vždycky je zatím to nebezpečí, že budete vtaženi do právě těch duchovních sfér a to, jak jsme se tady o tom v těch nebezpečích zmiňovali. No, manželka mi něco napovídá a snaží se číst asi vaše myšlenky, co jste se ptal na ty lékaře tady. Vy pravděpodobně asi jste se setkal s nějakým lékařem, který vám nebo někomu jinému doporučoval jogu, že? A nevíte, jak se teď zachovat. No, to není tak úplně jednoduchá otázka, co vám doporučil. Možná, že to je obyčejná rehabilitační cvičení nějaké, že? Na vás velmi myslím, protože dneska ta yoga je v rehabilitaci, se prolíná do všech cvičeních a my to vidíme. Jestliže ten člověk, ten lékař opravdu chce po vás, abyste se nějak do těch cviků, abyste to používal, abyste se tím léčil, tak bych změnila lékaře, protože je vidět, že on v tom opravdu jede silně, že je i filozoficky na to napojen, na tu cestu a i duchovně. A tak asi i v té rehabilitaci se teď prolíná ta yoga. Takže pokud si můžete vybrat, tak si vyberte radši to cvičení, kde je skutečně ta rehabilitace a kde tu jogu neprosazují, že budete vědět, že to není jogín, není to člověk, který by se jí zabýval. Víte, my víme, už v 80. letech minulého tisíciletí byla konference v Karviné yoga v rehabilitaci a jak se to začalo prolínat, protože ta rehabilitace se bere ty prvky z jogy, to, co je tam dobré a je to i v dnešní době, oni chodí na ty semináře, na to doplňující vlastně učení pro tu praxi a takže oni si přejímají určité prvky z toho. Tak jako ta yoga, jak řekl manžel, yoga v denním životě, tak ona udělala to, že začala ten s vámi si všímal toho, že ty lidi chce získat a on by je nezískal, pokud by tady šlo jenom o hatha jogu. Takže začal prostě
ty rehabilitační prvky zařazovat. A my víme přesně, jak ta skripta vznikala. Vznikala v tom 72. roce, protože já jsem byla jogína, jsem byla jeho žákem, vím, jak to přesně bylo. Takže když nemusíte prostě být nějak, pod nějakým vedením lékaře, u nějž víte, že on se věnuje józe, tak si najděte jiného lékaře. Dneska je to možné, kdo se tomu nevěnuje. A nebo pokud tam zařazuje nějaké rehabilitační prvky, tak to není nějak na škodu, protože rehabilitaci doporučujeme vřele. Mně ještě napadla jedna věc. Já jsem se tu asi dvakrát zmínil právě o tom filmu Bohové nového věku, Bohové New Age. Tam je řada odpovědí i na zavádění jogy ve školkách a podobné věci. Když jsme to viděli poprvé, ten film, to ještě nebyl dabován, tak jsme říkali, no to přeci u nás nemůže nikdy vyjít. No a za pár let to bylo ve školkách, je ve školách, že na Slovensku dokonce, když chtěli zavést, to už ale taky více let, jogu do školy, tak se řada církví proti tomu postavila. A vím, že to bylo nějak přerušeno, ale nevím, teď nejsme v kontaktu s nikým, jak to nakonec dopadlo, ale yoga byla ze škol tenkrát jako vypuštěna z těch osnev. Jak dlouho jste denně cvičila? Jak jste říkala, že jste tak intenzivně cvičila? Tak jde o tělesné cvičení zřejmě, že? Takže to bylo hned z rána, že? Takovou hodinku. Hodinku, večer, v noci, meditace, takže ono se to prolínalo celý den. Hodinu, dvě hodiny, tři hodiny. A způsob myšlení a v té filozofie, člověk v tom prostě, v té filozofii žil, chápání světa, všechno. No a právě a ta mantra. To jsem se zmínila, neustále opakování mantry, aby vás to přiblížilo k tomu učiteli a i k té změně toho myšlení a charakteru. To bylo velmi těžké se toho zbavit, mě to okamžitě nastartovala, jsem sedla za volant a ušla ta mantra, kdykoliv prostě jsem cokoliv dělala. Toto díky Bohu, z toho jsem byla volná, jak jsem začala zpívat chvály, uctívání Hospodinu. Manžel hraje na housle a okamžitě jsme zpívali chvály. Je to něco, jako když to špinavé potrubí najednou naplníte čistou vodou, že to prostě najednou to bylo pryč. Ne náhle, ale díky těm chválám, uctívání, toto neustálému. Prostě, že jsme stále byli mezi křesťany a na vyučování, na biblických hodinách, všude, neustále. Nebylo snad dne, kdybychom se s někým nemodlili někde, nebyli a pojezdili jsme celou republiku, aby jsme zjistili, že to funguje a že jsme v tom správném duchu v Ježíši. Ale je to boj prostě. Člověk, když jednou patří tomu zlému, tak aby se z toho vymanil. Modliteb starších bratrů, biskupa, že je to boj, ale díky Pánu, že jsme z toho vysvobozeni, z této moci temna jsme uvolněni, díky Bohu. Já bych se vás chtěla zeptat, jak jste se zmínila o tom, že vlastně v křesťanství přišel k nám Ježíš Kristus, aby on nám sloužil a že u hinduistů je nějaký guru, kterému máte jakoby vy sloužit. A říkala jste o tom, že ho vlastně jakoby uctíváte. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli je to tak doslova. Vlastně jak ti studenti, nebo jak to nazvat, vlastně se k tomu guru chovají. Jak ho prostě uctívají. Děkuju. Ano, to je velmi dobrá otázka, jak ho uctívají. Tím, že vlastně mu vydají všechen majetek, celý svůj život mu obětují, přinášejí mu květiny, oběti, prostě dělají, co on chce, protože má na ně tak silný vliv, sugestivní a slibuje jim, že je vlastně dovede k tomu Bohu.
bezmezně mu věří. A jestliže se člověk otvírá opravdu, byť právě nevědomky, a děláme to nevědomky, když nemáme pevný základ, kterým je Boží slovo, nevíme, čemu máme věřit, tak to je nebezpečné, protože člověk chce uctívat. Pán Bůh vložil do něj tu touhu po věčnosti a máme uctívat, my jsme stvořeni k uctívání, ale my chceme uctívat něco, někoho viditelného a chceme někam patřit do nějaké komunity, do nějakého společenství. Je to velmi nebezpečné, že ten člověk nás získá svými postoji, svým chytráctvím a lží, který dovede prostě svést mnohé. Páč ďábel se převléká za anděla světla a my to vůbec nemusíme chápat, jestli nejsme jako křesťané upevněni v Božím slově, v Božím duchu, zakotveni, tak my to neporozumíme, my potřebujeme nutně společenství, nemůžeme být soloví křesťané, opravdu, nebo se necháme strhnout i pýchou. Prostě i my něco znamenáme, že my patříme do sboru. My jsme teď 25 let, jako 26 let jako křesťané. Budeme spolu 50 let s manželem. A řeknu vám, že v tom hinduismu to není odpouštění. To není úcta jeden druhému. Ti lidé se rozvádějí, ti lidé si žijí volný sexuální život. Prostě si dělají úplně, co chtějí. Když jste jogín, tak můžete praktikovat různé okultní věštění, zaříkávání, magnetismus, všechno může léčení, dělat cokoliv chcete, jdete tou širokou cestou a nikdo vám v tom nebude bránit. Tam byli léčitelé virgulemi, různí, kteří se nechali uctívat, kteří prostě něco znamenali. Bylo to hrozné právě. A my jsme tomu vlastně naletěli. Ale teď jsou mnozí, kteří se také na to otvírají, páč lidé mají touhu po Bohu živém, skutečně. Ukažte jim to. Jsme tady jako jeho světlo, jeho svědkové. Buďte těmi světly a řekněte jim, jaká je cesta k tomu živému Bohu. Protože paní doktorka, velmi vzdělaná žena, prostě měla to myšlení, že všechny cesty vedou k Bohu, všechny. To je hrozné, že jako všechny cesty vedou do Říma, všechny cesty vedou k Bohu. A to je ďáblova lež, to je nesmysl, to není možné. Jestli Ježíš řekl, já jsem ta cesta, jestli zemřel za nás, za naše hříchy, nepravosti, proč by umíral, kdyby jsme mohli se nechat vést prostě zákonem nebo jinou cestou? To je nesmysl úplný. Takže děkujeme Bohu, že máme Boží slovo, že se můžeme nechat vést jeho radami. A tady ta krásná mladá dívka se ptala, jak uctívají guruji. Víme, že ve Střílkách je celý takový zámek a lidé tam jdou jak ovce na zabití, vydávají všecko tomu guruovi, jen aby se ho mohli dotknout, jen aby prostě mohli jim něco říct, aby je mohl vést. A že je vede do pekla, že prostě je to démonická cesta. To oni nevědí, to nemohou vědět, protože jim to nikdo neřekne. Oni vědí, že Bůh je láska, že Bůh je dobrý a Bůh je ve vás. Jen se trošku zlepšit a dojdete k tomu sebepoznání, že vlastně jste bohové. A já, když jsem se obrátila k Bohu, tak jsem viděla tu špínu. Já jsem viděla, jaká jsem hrozná, jak jen ubližuju manželovi, jak prostě neumím dělat to dobré vůbec, co bych chtěla, jak potřebuju Boží pomoc. Takže ta yoga nedá člověku, aby se učili odpouštět vzájemně, jako opravdu milovat, snášet ty slabosti toho druhého. To vůbec neučí, ne. To tam není, to není žádné milosrdenství, žádné slitování neexistuje. Takže v tom vztahu se to promítá, je to hrozné.
jestli máte ještě chviličku trpělivost, já bych jenom tak na dokreslení toho vztahu mezi guruem a těmi jeho následovníky zmínil takovou věc. My jsme byli na jednom jogickém soustředění blízko Budapešti, to byl prostě takový stanový tábor tam a ten guru měl stan úplně až na konci a na jednom místě byla prostě lavice, takové stoly, kde jsme připravovali jídlo a kde jsme jedli potom, že? A najednou mě jedna z těch nynějších vedoucích představitelek té společnosti Yoga v denním životě mě napomenula a říkala, ty si vůbec nevážíš gurua. Ona mu říkala Swamiji, ještě to jako, jako zdrobnělina. Já říkala, o co jde? No, ty sedíš zády k jeho stanu. A ten jeho stan byl asi 20 metrů nebo ještě víc od toho místa, že? Takže to je úplná taková, já nevím, jak to nazvat, no prostě fanatismus takový, že?